Ahoj, to je Evička z Městského turistického informačního centra a Míra Galko, dobrá duše asi 50 regionálních facebookových magazínů. Vy jste za mnou přišli do Muzea rekordů. Co pak slyšel jsem, že máš nějakou akci pro dva nějaké výhodné vstupné. No, jasně. To znamená? V celém Pelřinově od 14. do 18. února bude platit to, že když přijdou dva lidi, tak Míra platí, Evička jde zdarma. Tak to je skvělý. A neplatí to jenom v Muzeu rekordů, ale i v Muzeu strašidel, v Pelřimovském pekle, v Muzeu bratří Lipských a v Muzeu Vysočiny. Takže od 14. do 18. února se prostě vyplatí přijet na prázdniny do Pelřimova. Tak to si určitě všechno projdeme. Určitě. Tak jo. Děkujeme. Přijďte taky.